Ahoj, zdravá skluz, Venture Brothers, do našeho dílu FIFA 20 Ultimate Teamu, našeho nejlepšího úžasného draftu, kde cokoliv zničíme naprosto všechny, ukážu vám vrcovinky, ukážu vám, jak hrajou e-sport hráči, ne, to až v příštím draftu vám ukážu, jak hrajou e-sport hráči, jak vybírají e-sport hráči draft a jaké taktiky volí e-sport hráči v draftu a jak se oblékají e-sport hráči v draftu, to uvidíš v příštím draftu, hoši. Takže 40 lajků na pěť, okolím toho, chci špatný, zdraví těch Venture Brothers, v sobotu budu v Mladé Boleslavi, 18.1. tak se tam určitě zastav, kámo, odkaz nám dalo, máš v popisku videa a nebudem zdržovat, jdeme na to. Jak víte, postoupili jsme přes první kolo, docela historický moment a máme tady druhé kolo a doufám, že s tímto úžasným týmem zničíme naprosto všechny a ukážu vám, jaké to je, když jste ve finále a to finále vyhrajete a dostanete peky, z kterých vám padne, kámo, ikona, to přesně vám chci ukázat, jednou bych to v draftu, fakt natáčím drafty jak dlouho, kámo, 3 roky a jednou jedinkrát bych chtěl aspoň zažít v draftu, že by jsme prostě zahráli draft. Dostali odměny, otevřel ty odměny a z toho vypadla ikona. Okej, okay, ale my hrajeme FIFU, tudíž se to naprosto nemůže stát taková věc. Takže jdeme hrát, uvidíme, co náš super má nachystané za tým. Doufám, že to je nějaký borec. Ronaldo, Mbappé, Figo, Zidane, Pogba, Fabinho, kámo, De Ligt, Alexandro, Van Dijk, Schmeichel, kámo, Cancelo, Pochettino. OK, ten týpek má docela hodně dobrou obranu. Nevím, jak přes Van Dijka ve formě a De Ligta budu procházet, ale asi to nebude. Asi moc velká procházka růžovým sadem nebo procházka z domu do Lidlu a dom, protože mám ho tady hned vedle baráku Lidl. To chceš, protože v Lidlu jsou co? Klobaně s gorgonzolou. Jo, já mám Robertsona na hrotu ještě. No, tak to je možná ten problém, proč Van Dijk je takový přepůstěný, protože Robertson na hrotu asi není moc dobrá vizitka. Sekne. Proč musím v každém zápase hned na začátku? Toto byl druhý jeho útok, dostat góla, kam? Hej, s tým De Ligtem, Team of the Year, nejde absolutně nic dělat, hoši, to je prostě úplně naprosto tajemná komnata, vole, Hermiony, nebo já nevím, protože toto nejde, to nejde prostě, tam nejde procházet přes něho. Ne, tam buď Van Dijk, nebo De Ligt tam je prostě, toto je kombo, jak máš proti něčemu takovému hrát, vole, já bych chtěl nejradši tým jenom z obránců, bráško, s Team of the Year obránců, vole, z Van Dijku a podobných zvěrstev, ty vole, protože to nejde, hej, neumíš nahrát, vole, ani. Ne, vole, já budu furt tady si odebírat balony, vole. On dá prostě z první dá takový gol, Mbappé, jo, dobře, kámo. On má 3 střely na bránu prostě a mu to všechno tam spadlo. Úplně všechno, hej. Fauly. Hej, to je na redku, já bych šel sám na bránu, dej mu redku. Jo, výborně, hoši, výborně, jsme zpátky ve hře, výborně, má De Ligta ven, přesně to jsme chtěli. Křímáku asi gola nedám, bráško, ale ta redka je možná lepší, než dát gola. Ty vole, on tam došáhne, kurňa! Má jenom Van Dijka v obraně, hraj na 3 obránce teď, to musíme zdůžitkovat, musíme, toto musíme teď. Kurňa, já nemůžu dát góla, že? On z takové pozice dá góla hned, bráško, já ani hovno, ty vole. Kurňa, nemůžeš to dát do šibenice jak Mbappé, že? Hej, dobré, on má prostě štěstí. Zidane, ne, kámo, Schmeichel mu chytá život, vole, Bauman, že, Remix. Pojďme, je v tlaku, jak tlakoměr, papinu vrne, dej to na De Bruyne, prosím, dej to, ne. Ne, vy to nedáte prostě, nedáte, hej. Proč má někdo takové štěstí, že ze 3 střel má 3 góly, kámo, proč? Fabinho je rychlejší než Zidane, vole. Jasně. Však Zidanovi je taky kolik? Přes 40, 45, ne? Ty vole už. Já nemám slov, kámo, mu vyjde všechno. On prostě cokoliv vystřelí, tak tomu vyjde, vole. To ať jde někam ta hra, to je furt dokola! Tak, hoši, uděláme za tím tlustou čáru. Tlustá čára, jdeme na to. Zaplatíme 15 000 těchce vytřených coinů, hoši, a jdem to super, že zničit jako vždycky, kámo, jako vždycky. Teď to vyjde, hoši, teď už to vyjde. Věřím na to, vybereme nějakou formaci 4-2-3-1, už v žádném případě nebudu hrát, vezmu 4-3-3 zatažená, pojďme, kámo. Pojďme, vybereme to výborně. Crespo, kámo, Crespo, jo, vezmu Crespa, kámo, Vojta z Buchlovic bych měl radost, výborně, Cristiano Ronaldo nebo Mbappé, kámo, tak to je docela těžké.
toto je hodně těžké, ty vole, koho mám vzít, Cristiano nebo Mbappé, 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 Cristiano, vezmu Cristiana, kámo, uvidíme. Tak pojďme dál, výborně, pěkačko Messi, výborně, tak to je docela vyřešené, máme to zatím pěkné, výborně, pojďme, Frankie de Jong, no nazdar, pojďme, tak to je naprosto na pána, výborně, pojďme dál, kámo, Pogbič nebo Parejo, Thiago, Modrič, Pogbič nebo Modrič, Pogbič nebo Modrič, Pogbič nebo Modrič, vezme Modriča, yes, kámo, pojďme dál, kámo, Kantečko nebo Fabinho, vole, Fabinho nebo Kantečko, kámo, vezme nad sedem, vezmeme tady Fabinho, uvidíme, snad to nějak namixujeme, pěkně, výborně, potřeba bychom ikony do obrany, výborně, Robertson, okej, okay, jo, to by šlo, kámo, výborně, takže kraj je docela pokrytý, výborně, střed, kámo, tady vezmeme jednoznačně Varana, to jsem měl si spíš Kanteho, kámo, teď jsem neměl dělat tady toto, ale nevadí, Braško, pojďme dál, druhé Ezočko, kámo, pojďme dál, výborně, Koulibaly, Laporte, Bonucci, kámo, tak Laporte, naprvo tady budu hrát, kámo, já potřebuju tady Sergio Roberta, proto že toto se otočí takto, to se teoreticky může otočit takto, kámo, já jsem hlava, výborně, pojďme dál, bráško, do brány, potřebujem Kurtovu, ať si udržíme, ať Varan má chemiky, výborně, Varan má chemiky, paráda, pojďme dál, kámo, shitpick, výborně, chtělo by to nějaké ikony do obrany, Carles Puyol, no nazdar, bratře, no tak to si vezmu na hned, kámo, špatné s ním jsou pryč najednou, výborně, Carles Puyol, výborně, pojďme dál, Zidane, Sokrates na kata, docela pěkný draft, kámo, tak vezme Zidana, kam ho dáme, Zidane, já bych ho dal takto, pojďme dál, výborně, pojď dál, Busquets, kámo, sleduješ hru, nevidíš Busquetse, vidíš celou hru, moto na začátek, výborně, Manečko, kámo, ok, vezme Manečko na LKčko, ok, Liuandama, kámo, výborně, pojďme dál, brácho, pojď, Jordi Alba, ok, pojďme nějakou ikonku, ještě Kante, ok, to není Team of the Year, a proč tak hřvu, výborně, kámo, pojď dál, výborně, pojď dál, další, kámo, Sterlingos, ok, a poslední, kámo, pojď, Coutinho, jako dobré. Tak nádherný tým, to není možné, tady není co by, kámo, tady není co by se, všichni 10 chem, to Zidana nebudu hrát na hrotu, protože si vůbec nenabíhá. Bude tady schovaný jako hidden game, kámo. Tak proti nám je, kámo, Alba, Aguero, Sokrates, Petit, usnívavý, fuj, Alexander, Arnold, kámo, na Ezočku, Adama, Traore, na Peočku, ty vole, tak ten tým. To měl být gol století! To bych poslal do jej, bráško! To byl takový mírně ryčkvitový gól, brácho. No nazdar. No nazdar, hoši. My prostě vedeme ve čtvrté minutě 1-0, protože máme týmového ducha. Hrajeme srdíčkem. A máme Zidana. OK, výborně, hoši, naprostá paráda, podívej, kámo. Ne, Aguero, kámo, jedna střela na bránku, první útok jeho, 1-1, parádní zápas, paráda, kámo, Aguero jako má krásnou, kámo, šedivou hlavěnku, výborně, okej. Jak tady může být tak volný, vole, druhá střela na bránu, druhý gol. Kámo, to je neskutečné, ten Roncek, kámo, a Zidane, tyho dorážky, dvě střely na bránu, dva góly, týpek dvě střely na bránu, dva góly, ten Cristiano, co si tam dělá za motačky, kámo, takové motačky, ty vole, to je na pána, výborně, Zidane jenom doráží, výborně, nesmí, tam je zas ulice jak prase, ten Laporte je naprosto nepoužitelný, hned jde ven, kámo. Laporte nechci vidět, budu tady hrát Puyola, proto jsem si taky vzal toho Albu, protože tady budu hrát Albu, kámo, Puyol s Varanem, konečně. Hej, Frankie de Jong, nahrad normálně, jak jsem ho zmátl, jak malého kluka. Ok, výborně, hoši, máme poločas, je to 2-2. Tady jsou za všichni volní, vole, a... Penalta! Jo, to není penalta, mě chceš říct, jo? Petitně sejme, a to není penalta. Zidane, pojď, zkus.
Evelyn. Ne, já dám jenom dřevno, kámo. Výborně, Messi, kámo, pojďme, 81. minuta, pojďme. Leo Messi, kámo, pojďme dopředu, kámo, výborně, ne, to by to trvá, jak co vy sraní, za sraní Crespo. Cílej, on to nedal! Vždy doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, lajku, sdíle, odebírej, zdraví ti kudu zvenče, bazer, všechny vás mluvím hoši, mějte se úžasně, užívejte víkend. Děkuju. Čauky, mňauky a pěstu, že slony hoši, ahoj, čau.